Sláva už je sníh. Jedem na... Já jsem nevěděl, že už to zaplutí. Takže vážení přátelé, já vás vítám u vánočního speciálu, u All-Star zápasu, který se bude hrát na venkovním stadionu ve Filadelfii. A je to samozřejmě Winter Classic, to znamená zápas, který je spojen s Vánocema, se zimou, s prvním lednem, kdy se většinou hraje. A jelikož v NHL 15 tahle hra bohužel chybí, tak já se vracím opět na ten zápas k NHL 14 a uvidíme tady v akci výběr modrých hvězd a červených hvězd, jak je to tady označené, a budou to nejlepší hráči z NHL v akci. A já doufám, že se vám tady bude zápas líbit. Chci využít ještě tenhle úvod k tomu, abych vám samozřejmě poděkoval za komentáře, za přízeň, za sledování a samozřejmě i za přání k Vánocům, který jsem našel v komentářích. Díky moc. A chci vám samozřejmě popřát také příjemný prožití svátků, hodně dárků, hezký nový rok a ať si příští rok zase tady uvidíme u mých i videí dalších youtuberů, který taky sleduju. Takže díky moc, teď už jdeme do zápasu. Já hraju tedy za výběr červených hvězd. Máme v bráně Henrika Lundqvista, výběr modrých hvězd má v bráně Tima Thomase. To je brankář, který chytal za Boston, který už ukončil kariéru, ale v téhle hře ještě tady je, takže my se vychytáme. No a Milan Michálek je právě u kotouče a najel právě do offsideu. Jinak já hraju na tu nejtěžší obtížnost, co v NHL 14 je. Je tam, je to tuším, superstar, hardkorová simulace. Takže jsem na to zvědavý, jestli to zvládnu, nebo jestli dostanu nějaký náklep. Každopádně tady to bude taková velmi odpočinková hra, o nic nejde, budu se snažit hodně útočit. A budu se snažit dát gól, jak uvidíme, jestli se to podaří. Upukuje Logan Couture, jde dopředu, nahazuje podél mantinelu, bohužel tam je Whiteman, Timonen, hezkýho Stamkos odstavil, ale Timonen se takhle zase upukuje, ještě Couture střílí, poprvý musel Thomas zasahovat. Whiteman už takhle získal kotouč, nepřesná přidávka na Malkina a Couture opět upuku, a ty se tam zamotal, Girardi, a jdeme dopředu. Myslím, jak jsou tam ty stíny na tom ledě, to je krása. Corey Perry zkuší nahrávat Ginlovi a Ginla byl zastavený. Můžeme jim kým, je to 68, ale není to Jager, ten tady v tomhle týmu nehraje. Couture kotouče a už názuje za Manotem tam Timonen, ale proč už play Manvenu. Couture ještě s Weidmanem bojuje, pomenuvil teď, že máme Pomiho v týmu, to je jaký super z Minnesota. Parťák čaká tady se, a Hossa vystřelil docela nebezpečně a Lundqvist musel zasahovat. Jsem rád, že mám brance Lundqvista, to je vždycky spolek. Pozor na Satra, pozor, další pokus o překonání, než brankář Dasiuk tam zkoušel teď. Docela nebezpečná šance a jdeme dopředu my. Pomenuje, střílí, no a Tim Thomas už musel zasahovat pořádně. Satr, taky parťák, musím počekat, když se teď to rozházený opravdu mimo týmy. Hossa, vždycky jsme srazili, ale vypadá to, že nedovoleně. Což se v All-Star zápasech moc nestává, že by tam docházelo k faulům, ale tady to přece jenom ta počítačová hra je to, takže si to můžeme dovolit. No a Hossa tam byl nepříjemně sražený Jamesem Neelem a ten si tedy půjde odpočinovat dvě minuty. Víte se, krásný stadion. Myslím, že nějaký baseballovej, nevím přesně. Tak, budeme hrát tady první oslavení zápas a Corey Perry nepříjemně prověřil Lundqvista. Kára u puku. No i to tady, že modrý tým má slovenskou kliku tam, Hosucháru. Tak, pozor, má Malkina. Hezky, zkusil stavit Adler, vyjazuje, ale jenom na Cháru. Teď si tam Chára s Adlerem házejí puky. Malkin za bránu, pozor, a teď nepříjemná dorážka, ještě tam je i Gidla před bránu. Výborně, Jendl se tam vrátil. A ještě stále jsme pod tlakem, Malkin tam bojuje. Corey Perry sám se Lundqvist teď, výtečně, máte se ještě Perry. Teď nás skutečně modráci trošku zamkli v naší obrané třetině. Perry a Serin už vyboval kotouč a nahrává svýmu sourozenci Danielovi. Může se na chvilku oddechnout. To je Jendl a Jendl krásně to dělal, vypichl kotouč. I Chárovi to vypadá a Jendl zkusí ho získat, ale nemá rychlost. Campbell tam byl dřív, ale Jendl hezky zastavil Mantinelu. Teď Chára bojuje s naším hráčem a Chára se nedá, tak se lezit. Girardi, ty střela on modrý, bohužel nic moc a teď Claude Giroux vyboval kotouč v rohu hřiště. Claude Giroux z otočky zkusil vystřelit, ale Gidl i Gidla zablokoval jeho střelu. No a pozor na protiútok, už se plným počtu. Malkina jsme zastavili hezky, ale ještě Corey Perry zkusil to po ledě, ale Lundqvist byl pozorný, nenechal se napálit. Výborně, hezká klička. Jdeme dopředu. Stammer to zkouší. To se jenom po ledu a ještě dobře vám dobřeho pomenvila a Thomas se zaspěl dobrým zákrokem. Tak oba dva brankáři se tím už předvedli dobrý zápasy, bude to souboj brankářů opravdu. Já jsem nám agresivní tlak útoku, dáme trošku silnější tlak
No a Jason Spezza zkusí vyhrát vazování, výborně podařilo se a Carlson, Weber. No a Alfredsen zkusil to backendem a tam už je jenom Dion Phaneuf, Eberle. Patrick Kane, pozor, po odpora Chicago, Legov zastřelila prudkou střelu na Lankvista, ten se nenechal zmást, Campbell to zkouší a už byl v offsideu. Takže je tady další vazování u naší modré čáry, dám tam třetí útok. Takže by tam mohl být Giroud, už nevím, kdo to máme, já přesně jsem ani nedíval pořádně na ty liney. Nenechte se má s dresama, já jsem zvolil tady ty East West dresy, byť samozřejmě to neodpovídá těm barvám, ty se líbily ale víc, takže chyba to je ještě krásná střela Patrika Kejna. Tak, jdeme zpátky do hry. Vazování Claude Giroud. Uvidíme, jestli se podaří, mu vyhrá výborně, Letang. Gerardy, ale málem, že přišel kotouč, ještě špatně rozehrál, musíme se tedy vrátit opět k naší bráně. Tam je další ze Slováku, Marian Gáborík, takže opravdu vy slovenští fandové asi budete fandit, předpokládám, tomu druhému týmu, tomu těm modrým. A Lankvist znova tam měl práci a znova měl problémy, skutečně. Byť ta obtížnost je o něco jednodušší než NHL 15, aspoň se mi zdá, tak pořád to není už taková sranda nad počítačem a tuhle obtížnost vyhrát, takže uvidíme, jak mi to půjde. Znova vhazování, Ben, wow, to byla prudká dělovka, takovej trošku Ovečkinův styl. Kane u kotouče, stále Kane hledá spoluhráče, Timonen a Weidman pálí od modrý a tam byl nějaký faul a vypadá, že bude hrát znova oslabení. No a co Shea Weber provedl, to se musím podívat, to jsem se nějak nevšiml. Jo, srazil tam jednou z hráčů, no dobře, no, tak nezdálo se mi to, ale OK, takže další oslabení. Takže dát si proti Žirůovi na vazování, musíme zkusit vyhrát vazování, samozřejmě vyhodit kotou, co to nejdřív půjde. Daciuk vyhrál, Campbell střílí, zblokovaná střela naštěstí, Gáborík. Pozor, Daciuk sám před bránou, Letang tam tvrdě potom poslal k ledu. Výborně, přidávka na Žiru a Žiru, wow, tam na poslední chvíli mu ten kotouč vypíchl protihráč. Zdeno Chára opět u kotouče, Daciuk, stále, jo, tvrdě jsme ho zastavili. A Hossa teď se snažil, ale už máme kotouč Michael, Žiru, Kutur. Kutur stále, zkouší to sám, Kutur střílí a výborně, Tim Thomas ale neudržel ten kotouč a nakonec se málem ještě Kutur dostal k dorážce. Daciuk, dlouhá přidávka na Hossu. Stále Marián Hossa. A jenom po ledu to zkoušel, to Lankvista nepřekvapilo, Edler zkouší vyhodit puk, ale tam jenom Campbell. Gáborík zase na Campbella dává, Campbell s Gáboríkem si teď takhle přidává a drží nás tý obraně třetí a teď ještě nebezpečná si zase přibáno, Daciuk s Gáboríkem tam doráží na Lankvista a teď skvěle ještě Gáborík, to není možný. Edler snad už teď vyhodí kotouč, no tak konečně, výborně Kutur. A do bezpečí hezky, ještě 11 sekund se budeme bránit, Campbell tam, oh, Sedin se vyšlápla, Campbella tvrdě a čistě, výborně už se plným počtu, bohužel Iginla získal kotouč a Perry nahrál Malkinovi, který už je opět v rohu kluziště u naší brány, výborně získali jsme puk a ta 68 je Letang tady v té hře, nevím, jestli podle mě nemá takovýhle číslo v reálu, ale jsme mu to předěli a pozor na Jamesa Neela, to byla hezká střela, ale bohužel těsně vedle brány. Timonen, Cory Perry trošinku a problémy se zhrávkou, teď jsme zastavili na jeho modrý čáře. Sutter a špatně to udělal, ukukuje Carlson, stále Carlson, zkoušíte dopředu, je tady poslední minuta první třetiny a Carlson se tvrdě drál na Tima Thomase, bohužel neúspěšně, Cory Perry ještě zkusí něco vymyslet v posledních sekundách. Stále Cory Perry, celou hezkou křičku předvedl, ale ubránili jsme se, no a je tady konec první části hry. Na filadelfském venkovním stadionu, kde se hraje All-Star zápas NHL a stav je tedy zatím bezbrankový 0-0. Bylo několik skvělých šancí, ubránili jsme se dvou nebezpečným přesilovkám modrýho týmu a hlavně Hossa, Gáborík a Daciuk nám dělají velký problémy. Takže pojďme se podívat na statistiky. Utkání, jo, takhle jsem dělal 19-6, podívejte se, jak nás přestřílel modrý tým, skutečně ten tlak tam měli. Takže podívejte se, ještě tady trenér modrýho týmu dává rady svým směřencům, jak na nás. Ochozy jsou plný, jakých 60 tisíc diváků se teď přišlo v pravé poledne na tenhle zápas podívat. A u puku jsou hráči modrýho týmu Hossa. Taková divná přidávka na Sutter, ale nakonec úspěšná. Sutter zaváží kotouč do další obrané třetiny. Stále Sutter. Hezky jsme. Dneska dobrá na obraná práce. Shea Weber se tam předvedla. Výborně Carlson před bránou zabránil. Jorshima. Milan Michálek má docela rychlost. Milane, tak co? Dneska přidávka Alfredsna, no, no.
Tak to jsme měli teď smůlu, ten puk už tam je, se plazil líně k brankový čáře, škoda je tam někdo neplácl něj hokejkou. Teď Hossa na druhé straně, ještě stihl vystřelit, než byl sraženej. Daciuk. Sutter, Hossa. Sutter a... Je tady offside. Vypadá to, že do zápasu nenastoupil ani Crosby, ani Ovečkin. Asi jsou zraněný, nevím proč. Každopádně jsou to klasický jenom tady ty sestavy, které jsou v NHL 14. Nějak se mi neupravoval, takže aspoň si užijeme i jiný hvězdy. Weidman teď zaváží kotouč za vlastní bránu. Trošku riskantně rozehrává na Timonena. To jsem napadl, se mu to povedlo. Dlouhý pas na Corio Perryho. A tam ho hezky zastavil Letang. A teď tam byla... Teď budeme hrát se silovku konečně my. Tam byl nějaký nedovolený zákrok. Pojďme se na to podívat. Jerome Ginla jenom krčí ramenama. Já myslím ale, že tam byla nějaká srážka. Nevím, koho tam přesně narazilo. To vypadalo to hodně nebezpečně. Tak já myslím, že to je zaslouženě. A budeme dát tady první přesilovou hru. Bratři Sedemové jsou na ledě. Tak jdeme na to. Musíme zkusit víc střílet na bránu. A tím je to 20-7. A Alfredson. Má kotouč, stále Daniel Alfredson. Ten mimochodem teď nedávno skončil s kariérou. Stamkos, Weber, hezký, nahození na bránu a tam byl bohužel Chára. A Weber už neudrýdal pásmo, musíme se tedy stáhnout. Stamkos. Alfredson. Alfredson počká si. Hezká návka, Shea Weber od modrý, zblokovaná střela, škoda. A je tam už Sutter a ten vyhazuje bohužel kotouč až do naší obrané třetiny. Musíme se tam zase opět vrátit a znovu zkusit rozehrát přesilovou hru. Daniel Sedin. Výborně, jde dopředu, Daniel Sedin zkoušel Alfredsa, hezká střela a výborně Tim Thomas vyráží mimo bránu. A teď pozor na Dasivka, ten jenom taky vyhazuje. Carlson se tam musí rychle vrátit. Tam už je Hossa zase u kotouče, ten nejlepší na Daciuk ve vlastním oslabení. Tam měl velkou šanci ještě Marián Hossa. Tak teď jsme měli kliku, zase Hossa, to není možný, to je šikovný hráč. A musel se na něj velký pozor. A na druhé straně James Neal zkouší ještě v posledních sekundách přesilovky něco vymyslet. James Neal střílí a Tim Thomas myslím, že vyrozil. Daciuk vyhoduje kotouč a už jsou hráči modrého týmu v plném počtu. A už se hraje opět 5-5 tedy. Neal. A Neal dal, tam někdo byl v offsideu, to jsem neviděl bohužel, takže dám tam jakou, zase dáme Giroux, Stamkos a Couture, to je hodně nebezpečný útok. Kessel, Campbell, Fenaf, teď máme trošku problémy, hráči modrý týmu z rozhrávku, jestli tam forčekujeme, a pozor na Tyler Seguina z Dallasu. A Jindl teď musí bojovat kotouč, ale byl naražený, nakonec vypadá to, že uhlídal ten puk. Ale ta přihrávka už nebyla přesná. Campbell. Je tam Giroux bojuje s Kesslem a nakonec Stamkos tam přijel pro ten kotouč, ale nebyla z toho žádná šance. Dion Phaneuf už je u puku. Zkouší to podél mantinelu, tam je Campbell. Hezky furt čekujeme. Seguin se tam zkouší něco vymyslet, ale pozor, ten nezvyšleně. Phil Kessel. Hezky ho Jindl zastavil. Edler se tam musí rychle vrátit. Malkin, pozor na Malkina. Už je za naši bránou. Malkin to zkouší z otočky a ten puk přeletěl Lankvistovou bránu. Ještě Malkin, Chára, to byla nepřijená tečovaná střela, Lundqvist ale pozornej, Tavares, pomenuli jen tak, takže to bylo offside, pomy, James Neal, skvělá klička, Tavares, Shea Weber na modrý čáře, Shea Weber na Tavares, jemu utekl kotouč, škoda, ale je to velmi napínavý, zajímavý si myslím zápas nahoru dolů, moc se opravdu nebrání, Ginla s Malkinem teď zakládají útok modrýho týmu, ale narazili na naši obranu, Chára u kotouče nyní právě, na Malkina, Ginla, ten udělal chybu a nahrál přímo Danielovi Sedinovi hokejku. Daniel Sedin jde dopředu, Sedin zkoušel vystřelit, ale ta střela byla zblokovaná. Tam už je opět Chára, Ginla, stále Ginla. Ginla jde sám až do naší obrané třetiny, nahazuje pod mantinelu, tam je Scott Hartnell. Scott Hartnell zkouší dopředu, ale nemá moc velkou rychlost. A jakhle se dostal až do útočné třetiny ještě z bratři Sedinové a byla z toho tyčka. To byla hezká sourozenecká souhra. Hezký přihrávky, ale pozor, teď jsme udělali chybu a Marián Hossa před bránou. No a výtečně Lundqvist. Pozor ještě na Weidmana. Nahodil před bránu. A tam bohužel byl háček. No a jeden ze Sedinů si půjde sednout. To je Henrik, ne? Já takhle podlek si v to nepoznám. Tak si bude odpočívat 2 minuty, budeme hrát tady další oslabení. Což je nepříjemný, no ale už jsme dvakrát přečkali, tak já doufám, že přežijeme i po třetí. 3 minuty před koncem druhé třetiny, stále stav bezbranek 0-0, takže Kolund nepadá tím tolik. A výborně Lundqvist teď. Jindl,
Neštěstí získal kotouč, zkoušel to na Žiruva a ten vyhazuje, ale výborně, Žiru má rychlost, bude tam, nakonec ho Corey Perry zastavila obranou kotouč a musíme se rychle vrátit, tam je Evgeni Malkin, zakládá útok modrýho týmu, pozor na tohle situace, tam byl určitě Iginla, Campbell, Corey Perry těsně vedle, to jsme měli kliku, Iginla za bránou a zkoušel to sůhlu, ale Bankvist se nechal překvapit a Adler vyhazuje, skvěle, Campbell, přidávali na Iginlu, ten mu vrací kotouč a teď je tam nepřestává rozhledávka a Stamkous se tam dostal puku na chvíli. Ještě Stamkous, výborně, odvádí skvělou práci. Ušetřil pár hrocených sekund, ale už pozor na Perryho a Malkina, který se blíží k nám a výborně Perryho jsme zastavili. Jendl zkusí rozhledat, ale tu přihrávku zblokoval z Denochára, který se, podívejte se, jak se svým velkým tělem brání půlk a nikdo mu ho nevezme. Teď Jendl bojuje s Chárou. Výborně, vybojovali jsme konec půlka. Daniel Sedin už je u kotouče, ještě 17 sekund se budeme bránit. Pozor, Marián Káborík se získal kotouča. Výborně, Henrik Lankvist zastavil break Maria Gáboríka. A ještě Hossa to zkoušel. Teď výborně. A Girard Destat už konečně v klidu rozehraje. Jdeme dopředu. Stále Steven Stamkous. Vždycky přidával na Sedina. Sérin ještě zkoušel přidávku před bránou, bohužel nikdo tam nebyl za Žiráčem, Stamkous se vrací pro puk a už odbíjí poslední sekundy první třetiny a budeme hrát přesilovku my, dobrá zpráva. Zdeno Chára, že by vypadá to, že tam provedl nějaký faul, kterýho jsem si teda taky nevšiml úplně. Mou, tak Henrik Sérin to schytal na plnou páru od Zdena Cháry, jak to muselo trošinku bolet, nevadí. Máme tady přesilovou hru. Už asi nic z téhle třetině nestíneme. Speca nevyhrál vazování, že ani střelu už nedáme. Takže je tady konec druhé třetiny. Stále je stav bezbraný, takže gól jsme neviděli. Takže to mě trošku zklamalo, ale to nevadí, jdeme dál. Podíváme se 31-9, pořád je tam šílená střelecká převaha modrýho týmu. Musíme zkusit té třetí třetině opravdu všechno dát dopředu. Takže výborně, je tady naše přesilová hra, tedy Alfredson. Alfredson střílí, hezky. Puk se odráží od Tima Tomase, ale nakonec to hráči modrýho týmu vyhazují. Sedin. Daniel Sedin. Henrik Sedin. Hezká přidávka před bránou na Alfredsona. Švédská souhra. Tam je Carlson. Carlson na Alfredsona. Bohužel vedle. A tam je zase ještě Sedin. A Letang to zkoušel od modrý čáry. A Tim Thomas chytá. Teď jsme konečně trošinku zasypali branku Tima Tomase se střelama. Tak doufám, že to bude takhle pokračovat dát. Jason Speca znova navazování. Tak uvidíme, jestli se mu bude dařit. Aby na modrý čáře místo obránce Steven Stamkous, takový nezvyklý. Tak, výborně, Hartnell za bránou a James Neal, to byla hezká šance a tím to má skvěle. Ještě Scott Hartnell, zkoušel to backendem, neuspěl. Kimo Tillen se snaží bojovat o mantinelu, ale Hartnell s Nealem. Až Jamie Benn teď vyhazuje ten kotouč. Opět do naší obrané třetiny, musíme znova zkusit něco vymyslet. Takže jdeme napředu. James Neal, ještě 20 sekund, budeme hrát zhruba přesilovou hru. James Neal zkouší prudká střela, Thomas byl připravený, nenechal se překvapit. Teď tam byla strkanice, opět švédská přesilovková formace s bratři Sedinovi a Daniel Alfredson. Shane Weber, Daniel Sedin, Alfredson, Daniel Sedin. Ještě Daniel Sedin zkouší vystřelit, ta střela byla zblokovaná, ještě tam je Henrik Sedin. Stále Henrik dá, ta přihrávka nepřešla, Alfredson. A Gma kotouč a už bohužel modrý tým Campbell a už jsou v plné počtu, takže Zdeno Chára je na ledě a hned zakládá útok. Stamkous ho chtěl srazit, samozřejmě dopadlo to, že spadl na led von. To asi nemá cenu takhle moc body checkovat Zdenu Cháru. No a Daniel Sedin zakládal další protiútok. Kluci běžte dopředu, hezká střela, ale nebyla odražená. Tam se potřebovali je pozor na Hossu a Gáboríka, že slovenský útok je tady na druhé straně. Krásně hození za bránu, tam je Lankvist, Stamkous. Daniel Sedin na bráchu. A Henrik Sedin to zkouší sám, je to jeden na jedno, Henrik Sedin, wow, těsně vedle, tam je Alfredson, Weber, tam je Steven Stamkous, to byl tvrdě sražený, ale ještě držíme pásmo, Henrik, na Daniela Sedina, dál zpátky na Webera a krásný nalazí na bránu, teď skutečně tlačíme trošinku tým modrých hráčů, Stamkous to zkouší znova na hození, tam je Dion Phaneuf, dobrý obranný práci, a krásně, teď tam forčekujeme Phaneuf, ale nakonec získal kotouč a už ho vyváží z obrané třetiny ven. A Perry byl v offsideu. Tak teď jsme konečně trošku si vytvořili nějaký souvislejší tlak, ale zatím se to nepodařilo proměnit v gól. Zatím 9-0 v této třetině počet střel, to je zajímavý. Tak Neal, přihrávka od Litenka trošku. A Tavares, John Tavares to zkouší, přímo do lapačky brankáře. Tima Tomase, ten zastavil hru, já tam dal čtvrtý útok.
Takže Tavares, Pomenville a James Neal. Uvidíme, co se stane. Takže Tavares samozřejmě úspěšný. James Neal od modrý, prudká střela. A opět jistě zasáhl Tim Thomas. Takže další vazování. Výborně, opět jsme vydali vazování, to je skvělý. Jendl se musí ale vracet pro kotouč. Přišli jsme tady o pásmo. Pomenville. Tak se Pomi, zkus. Nemá tam ale prostor, až teď zkoušel vystřelit, ale přímo opět do lapačky. Timonen za bránou se snaží rozehrávat White Man. Prudká přihrávka, udržel se ještě pásmo, ale už ne. Jendl se nakonec musí stáhnout. Edler na Jendla. Pomenville, ale nedošáhl na tu přihrávku a už jsou u puku hráči modrýho týmu. White Man. Stále White Man. Dlouhá přihrávka na Perryho. Malkin, teď se nemůžou dostat hráči modrýho týmu do útoku, až teď Malkin zkouší střelu a Lundqvist jenom vyrazila, Stamkos může zkusit dopředu. Takže Steven Stamkos, hezká stavovačka, Stamkos, oh, nevyzrál na Thomase, jen tak tak. A Jamie Benn za bránou, Malkin. A to bylo příliš daleká přihrávka, tam jsme opět my u kotouče. Speca, Michálek tam se snaží pro kotouč dojet, Fenaf ale tam byl dřív, Benn. Ale přišel kotouč, Speciál se ho zmocnil a musí je počkat, až vyklidíme pásmo, už tam jsme zase. Alfred sem dojíždí Fenafa, Benn. Lightman, druhá přidávka na Eberlího, Michalek se musí rychle vrátit, Eberlí stále u kotouče v naší obrané třetině. Karlo se ho tam skvěle vystihl a Speciál jde dopředu. Jason Speca, krásná klička, obešel tři hráče Speca a narazil až na Thomase a pak tam byl sražený a rozhodčí si to nevšiml. Teď ale pozor na Gáboríka, o, tam ho tvrdě Girardi zastavil. Ale souboj za bránou je Hossa úspěšnější, pozor, má už zase kotouč. Stále Mariano Hossa. Sutter to zkouší od Norí, výborně vedle. A jdeme dopředu, Letang na Hartnella. Stále Scott Hartnell to zkouší. Hartnell ale byl vytlačený z úhlu. Girardi nahozuje na bránu a tam není nikdo na drážku. Takže Tim Thomas opět chytá, dáme na let třetí lajnu. Claude Giroux a... Tak, Claude Giroux to zkusí prolomit. Do konce třetí třetiny zbývá necelý tři minuty, tak uvidíme, jestli se bude prodlužovat, nebo jestli stihneme, ne, jeden z týmu dá gol. Giroux teď zkusí být u kotouče dřív, povedlo se. Krásná přihrávka s Stamkos, tam nikdo nebyl, tam jenom Kutur až teď. Kutur, Shea Weber, hezká střela vedle, škoda. Gáborík, Pavel Daciuk s Hossou jde opět dopředu, na Hossu jsem se opravdu pozoril, tím asi nejnebezpečnější hráč, ale teď ho Carlson lacině obral o kotouč. Carlson zkouší názva na bránu a tam bohužel není nikdo, kdo by vystřelil. Tak teď jsme měli dobrou akci. Kára se teď přihrává za bránou s Satrem, Perry. Tak a modrý tým zkouší ještě dopředu, Perry. Nazve pro Mantinelou, tam bude Carlson opět, snad dřív. No, ze štěstím. Ale pozor, udělali jsme chybu, Satr u kotouče. Stále Satr, Perry. Malkin, teď nás tam nebezpečně zavírá, výborně, to byla hezká práce, čistá. A dopředu je Jason Pomenville, 29 sekund do konce. Pomenville, Tavares, gól, vedeme 1-0. Takže necelých 30 sekund před koncem dává červený tým první gól. A John Tavares se prosazuje v tomhle All-Star zápase jako první ze střelců. A půl minuty před koncem zápasu, tak to je velmi nadějný, stačí to už jenom udržet. No a měli by se to v kapse, to byla hezká střela, tým Thomas si šáhl na ten kotouč, ale od jeho ramene se to tuším odrazilo za jeho záda. Takže mám radost, vedeme 1-0 a uvidíme, jestli to udržíme. Giroux tedy zkusí vyhrát vazování, výborně povedlo se Letang, Girardi a jdeme napředu. Stamkos, uvidíme, jestli soupeř odvolá brankáře nebo ne. White Man, stále White Man na Perryho, Timonen. Krásná druhá přidávka na Jeroma Iginlu. Jeroma Iginla jde dopředu. Pozor, obešel jednoho žilače Iginla. Oh, a je to vyrovnaný. Jevgeni Malkin se tam přiřítil jako uragán a ten vyražený kotouč tu střelu od Jeroma Iginly vrátil za záda brankáře Lundqvista. Takže to byla bleskurychlá odpověď. A zápas tedy je opět vyrovnaný. Tak aspoň to bude napínavý. Diváci aspoň budou nadšený, protože se bude nejspíš prodlužovat. Byla to krásná souhra Iginly a Malkina. No a 7 sekund před koncem tedy modrý tým vyrovnává na 1-1. Nevadí, musíme dopředu. Chára u kotouče. Stále Zeno Chára. A počkal se jenom na sirénu. No a je tady konec základní hrací doby. Vítěze nám nepřinesla.
a bude se tedy prodlužovat. Podívám se na počet střel, mě to zajímá teď. Tak nakonec 35-27, to znamená v téhle třetině jsme šíleně přestříleli modrý tým. A už jsme se přiblížili jejich výkonům. Takže Dacia proti sérii navazování hraje se 4-4, uvidíme, jestli je úspěšnější. No a Erik Karlsson, náš obránce, jde dopředu, prudká střela od horní tyčky se to odrazilo, no ale Karlsson teď trošinku zbytečně fauloval zde na cháru v útoční třetině za jejich bránou, to teda si myslím, že bylo trošku zbytečný. No, takže budeme hrát tady další oslabení v tomhle zápase, tenkrát ale 4-3, což se brání trošinku hůř. A jak tam chára padnul, co? Takže kluci, teď to musíte udržet, jsou tam tři stateční, Claude Giroux. Je tam Shea Weber, dobrý obránce, vyhazuje Kotošák, dostal se k němu Hossa a výborně Lundqvist. A Campbell opět nabíjí Hossovi, Hossa střílí a opět Lundqvist vyráží do hřiště, to není možný. Campbell, kouší podél mantinelu, rozehrá na Satra a to je nepříjemná situace, ještě Daciuk z úhlu. A výborně, Shea Weber vyhazuje Kotouč, co se potřebovali. Uf, tak teď nás tam modrý tým opravdu sevřel a zavařil nám tam, jak si říká. Takže Satr, Campbell, dlouhá přidávka na Hossu. Au, toho jsme zastavili, ale nedostali jsme se k Kotouči včas. Takže se tam musí Shea Weber vrátit a teď Hossu znova slazil. Ale Hossa, podívejte se, zase získal Kotouč, to není možný. A uf, tak Sedin statek vyhodí. Nepodařilo se vyhodit tam opět Satr. Tak Sedine, vyhoď. Hossa, stále u Kotouče, teď to byla tyčka na naší straně, to není možný. Tak pojďte kluci už, vyhoďte ten Kotouč pryč. Girardi, Sedine. No konečně, tak jsem si odechl, ještě 28 sekund budeme dát v oslabení. Henrik Sedin drží čas, Shea Weber, stále Shea Weber. Kouší jen tak nahodit na Tomase a ten nakonec zastavuje hru. Takže jsme asi z nejhoršího venku, ještě 9 sekund se bude muset bránit, ale bude se vazovat před Timem Tomasem. A když Giroux vyhraje vazování, tak už to máme podle mě v kapse, tuhle přesilovku. Edler, Jendl hledá spoluhráče, stále jaký Jendl. Zpátky na Edlera, na modru čáru, ten střílí a tím Tomas jenom vyráží, ale nikdo to tam nevrátil. A poslal na druhé straně Marian Gáborík a tam mu najíždí Malkin v bráně. Marian Gáborík stále čeká, až tam někdo dobře najede před bránu. Stále Gáborík trpělivě vyčkává, Timonen střílí od modrý. Pozor ještě Gáborík a je tam bohužel gól. Tak Marian Gáborík rozhoduje tenhle All-Star zápas na Winter Classicu na venkovním stadionu a tým modrých All Stars vítězí nad červenými All Stars. Díky trošku tady ty smolný střele. On se to tam podle mě trošku Lundqvist, ano, on se tam vlastní hokejkou zase pod sebe podsunul. Nicméně Gáborík se dotkl puku jako poslední, no a modří tedy asi zaslouženě vítězí. No a já mám radost, byl to zajímavý zápas. Oba dva brankáři chytali skvěle a já doufám teda, že se vám to líbilo, že doufám, že si užijete Vánoce, doufám, že dostanete hezký dárky a že budete mít příjemný nový rok. A já se s váma loučím, mějte se a šťastně a veselí.